7. díl českého poháru v arm wrestlingu se konal v restauraci u Vojtěchů a pokud vám označení arm wrestling nic neříká, prozradíme, že je to úplně obyčejná páka, čili přetláčení rukou. Sport silných mužů a žen. Sítem vyřazovacích soubojů prošli jen ti nejlepší, což zaručovalo, že finálové souboje budou opravdu napínavou podívanou. Účast české a slovenské reprezentace dodávala lesku celé perfektně připravené akci. Samozřejmě, že Milovický arm wrestling klub měl také svoje želízka v ohni a možná i díky skvělé podpoře domácího publika se jména milovických borců objevila na předních místech hned v několika kategoriích. Junioři do 70 kg, první místo Kazda, druhé Materna, oba z Milovic, třetí příčku obsadil Černý. Junioři nad 70 kg, zvítězil Šubrt z Mladé Boleslavi, druhý byl Javor ze Slovenska a třetí Antolík z pražské Brumlovky. Kategorie žen do 60 kg se stala doménou zahraničních soutěžících. První dva tituly putují na Slovensko. České barvy na třetím místě obhájila Ivana Majnerová. Mezi ženami nad 60 kg se podle očekávání na prvním místě umístila ta, která má údajně nejsilnější ruku v republice, totiž Monika Slováková. Druhá byla Gabriela Nosková a bronzové umístění vybojovala domácí milovická Jana Prejsková. Zapanděte bratrům ze Slovenska! Go! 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 A jsme u poslední nejtěžší váhy. V tomto případě nikdo neměl na těžké páky z Milovic. Nebo 170, to nikdo neví. Váha nezváží žádná. Go! Souboje u zápasnického stolu zpestřili pro Milovice už tradiční soutěž v pití piva na rychlost a přehlídku nejkrásnějších pánských bříšek nebo pupků, jak u koho. Publikum potom nejvíce ocenilo vypracovaný břich Miky Mikluščáka, který nám v důvěrném rozhovoru prozradil. Ahoj Miky, ty jsi zvítězil v klání o největší anebo nejkrásnější břicho tady. Nejkrásnější. Nejkrásnější, jak se to hodnotilo? No, tak svaly a propracovanost, takzvaně vyžranost, že? Co člověk musí udělat pro to, aby byl vítězem v téhle kategorii? No, já to nemůžu říkat, protože pak maminka mi přestane vařit. No tak občas se najíst, jo, ne ve stresu, jak se říká, nažrat a jít spát. A jak to dopadlo s pivem? To že ty jsi vyhrál soutěž o nejrychlejší vypití půl litru piva, jak se trénuje na takovýhle závod? Nevím, asi jsem porušil trošku nějaký styl tréninkový, poněvadž jsem přišel ráno domů a je mi ještě dneska trošku šoufl lidově. No a bylo to nepříjemný. Je toho najednou hodně. Byly to tvoje první závody? Nebyly. Beru to rekreační, okrajový, velice okrajový sport. A hodláš se tomuto sportu, ve kterém se teďka zaznamenal určitý úspěch, věnovat dále? Ano. Děkuji za rozhovor. Po rozdání ocenění nastala teprve ta pravá zábava. Ona totiž tvrdší muzika, pivo a kamarádi k tomuto sportu asi neodmyslitelně patří.